Drama se odehrálo dnes krátce po 13. hodině přímo v centru Hradce Králové. 82letá žena, která krmila labutě, skolabovala a spadla do řeky. Její bezvládné tělo odnesl prout několik desítek metrů. Hasiči a lékaři pak sváděli boj o její život. Operační středisko přijalo hlášení ve 13 hodin a 16 minut. Na místo přijíždí hasiči o 4 minuty později. První hasič neváhá ani vteřinu a skáče do řeky. Další dva se slanili po laně. Pusťte ji přetáhnout na druhou stranu pod most, jo? Hasiči po pás ve vodě žiru přivazují na lano a vytahují na břeh. Začíná boj s časem. Po relativně krátké resuscitaci, asi 5 až 7 minutové, byla zajištěna. K tak dramatickému závěru však nemuselo vůbec dojít. Stačilo, aby někdo z desítek přihlížejících lidí staré paní pomohl. Na místě jsme byli nemile překvapeni reakcí lidí, nikdo z nich nebyl schopen zasáhnout. 82letá žena teď bojuje o svůj život ve fakultní nemocnici v Hradci Králové. Takovou šanci dostala jen díky hasičům a lékařům. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové.